Tak tímto ještě jednou, opakovat se nebudu. Nyní začne konečně to představení, na které tady všichni čekáte. Naše mládež, Viz Třebětice. Krásný úděl má. Co se dařit má, tak je přece krásně na světě. Když se podaří, co se dařit má, když je slunce jako ze zlata. Když se podaří, co podařit se má, podaří se takhle poupata. Krásný úděl máte dnes. Slunce jako